Zdravím všechny, já jsem Anatreus, je tady další video. Tentokrát se podíváme na hru s názvem The Witcher Old World, což je teda titul, který si prošel úspěšně Kickstarterovou kampaní, ale pozor, ještě oficiálně nevyšel. Já tady mám před sebou anglickou předprodukční verzi. Hra by měla být zhruba i v češtině, díky dotazství Blackfire, koncem roku 2022 nebo v průběhu roku 2023. To se Přesně neví, protože víte, jak je to s těma Kickstarterovými kampaněma, tam prostě to přesně na tom není, ale to vůbec nevadí, kdo si počká, ten se dočká. A jak už jsem teda zmínil, hra bude i v češtině. By, co jste hru beknuli, tak už jste si rovnou třeba mohli vybrat češtinu, pokud jste chtěli. Nicméně i do normálního prodeje tahle hra půjde, takže nemusíte se bát, že byste o tuhle tu hru přišli. Samozřejmě, ten Kickstarter nabízí jako další možný jako rozšíření exkluzivity, který třeba prostě v prodeji nebudou, ale to nevadí. Už ten základ takhle, jak je, vypadá velmi dobře, ale nepředbíhejme, pojďme postupně. Hra samotná je určena pro 1 až 5 hráčů s dopročekem 14 plus a jedné herní partie vám zabrali zhruba 90 až 150 minut. Koho teda zajímá, co v této hře naleznete a co vám tato ta hra nabídne, nechce pohodlně posadí a můžeme se do toho pustit. Witcher, neboli teda zaklínač, je poměrně silné a známé téma, ať už v knižní, videoherní či televizní podobě. A kdyby náhodou zaklínače někdo neznal, tak tedy na úvod tak jako lehce zmíním, že se jedná o fiktivní fantasy svět plný lidí, trpaslíků, elfů, monster a právě zaklínačů. A kolem jednoho takového zaklínače, Geralta z Rivie, se celý vlastně ten příběh a povídky točí. Samozřejmě nahoře jsou politikaření, souboje, války atd. a tak dále. A dole si běží příběh Geralta z Rivie, který vlastně loví monstra, což je teda hlavní náplní zaklínačů. To je velmi nahrubo řečeno a pro milovníky zaklínače eh, asi jako velmi hrubě řečeno, ale pro toho, kdo by tento svět vůbec neznal, to je zatím dostačující, protože to hlavní tady právě budete dělat, že se vtělíte do role jednoho ze zaklínačů, a budete lovit monstra. Můžete bojovat navzájem i se svými protihráči, ale hlavní náplní bude teda lovení monster. Teď teda si můžeme přesunout ke hře samotný. Old World se časově právě přesouvá před Geralta z Rivě, takže ten tady vůbec nevystupuje, na to zapomeňte, nemusíte se teda vůbec hádat, kdo za něj bude hrát, protože prostě tady není. Jsou tady na výběr pět zaklínačů z pěti vlastně škol. Máme tady školu griffina, máme tady školu Zmie, máme tady školu medvěda, kočky a velká A vy si právě jednoho z zaklínače z té dané školy vyberete a tu školu vlastně budete reprezentovat a budete vlastně šířit slávu ty vaší dané školy. Každá ta škola vám přináší pak nějaký specifický specifické vlastnosti, ale to si ještě ukážeme, k tomu se dostaneme. A jak vlastně tu hru vyhráte? Vyhráte ji tak, že, nebo respektive cílem hry, je získávání trofejí. Trofeje si zaznamenáváte tady na této stupnici. Všichni hráči si sem dají svůj žeton a pokaždé, že když získají trofej, tak postoupí na stupnici a kdo první doleze sem, tak končí hra. Nedohrává se žádný kolo, nic. Prostě kdo tam první vyleze, ten se stává výhercem. Výhercem může být jenom teda jeden. No a jakým způsobem se ty trofé dají získat? Za to, že budete porážet monstra, který tady budou různě rozesetý po tomto světě. První tři úvodní monstra máme tady vlastně daný, ty jsme si nalosovali, ty jsou vlastně první úrovně, vybrali jsme jim tam, kde na mapě mají být, to se vybírá náhodně a jsou vlastně reprezentovaný na mapě takhle tím žetonem. Pokud se teda šli do Kickstarterové verze, tak by to mělo být zastoupený pak i figurkama. Nevím, jak to pak bude vlastně, jestli i ta verze retailová, která půjde jako do běžného prodeje, jestli tam bude mít taky figurky, to nevím, ale tady v tom případě je to reprezentovaný žetonama. To je v pohodě, a pak samozřejmě kartou. A na té kartě pak máte životy a je ještě nějaký specifika. Tak, to je první způsob zabití monster. Zabijete monstrum, stoupnete na stupnici a jede se dál. Nebo můžete své souboj s jiným zaklínačem. Jo, prostě budete někde spolu na území, poprete se. Pokud vyzývající zaklínač porazí toho vlastně neaktivního zaklínače, tak získá trofej, zvedne se tady a vezme si jeho trofejovou kartu. K tomu se tak ještě dostaneme. A nebo třetí způsob je meditací. Ten teda nebude asi velmi častý, protože můžete meditovat, když teď se přesuneme tady k hráčským deskám. Možná vezmu takhle, ať to vidíte líp. Každý hráč bude mít také svoji hráčskou desku. Vidíte, že tady je škola kočky a na té hráčské desce máte atributy. Ty si postupně zvedáte. A jakmile nějaké máte nahoře, tak právě můžete meditovat. Vezmete si tady kartu daného atributu, který vlastně jste si vystakovali až nahoru. A tím získáváte jako trofej toho. A můžete se stoupnout na stupnici trofejí. Nicméně, než si tohleto jako něco vymaxujete, tak to chvilku jako potrvá. To je jedna věc. Druhá věc je, že úplně to nebude častý a nemůžete touhletou věcí zavřít hru. Takže pokud už budete prostě tady, tak abyste zavřeli hru, tak to nemůžete udělat touhletou formu. Musíte buď to porazit jiného zaklínače, nebo právě zabít to monstrum. Jo, tady na to myslet, ale ten způsob, jak se tady zvednout, je taky. Takže velmi fajn a oceňuju, že tady vlastně není souboj jenom s těma monstrama, což teda podle už po několika že bude to nejhlavnější, ale že si právě můžete svíst souboj i s ostatníma zaklinačema, což velmi oceňuju, protože nemám rád, když prostě si tady, by jsme si tady prostě dvě, tři hoďky na mapě pobíhali každý sám, kosili bychom si nějaký monstra a vůbec bychom se spolu nějakým způsobem nemohli interagovat. Kromě soubojů, tady právě můžete svíst i pokrovej soubor, souboj, pardon, ale pokrovej kostkovej soubor, ještě takhle. Ale k tomu se vlastně dostaneme, protože si řekneme, co vlastně děláme ve svém tahu. Já jsem tady ukázal na úvod vlastně tu desku hráčskou a vidíte, že takhle prostě každý bude mít svoji kočičí griffin, medvěd a můžeme si vlastně rovnou popsat, co na té desce najdeme a pak se můžeme podívat, jak vlastně bude zhruba probíhat náš tah a co tady vlastně v té hře je. Takže, hráčská deska. Suprová záležitost v tom, že to je zase takhle více karton, do kterého si můžete takhle vkládat ty kostičky a když si do toho drknete, tak se vám to prostě nevysype, jo, což jako velmi ucenuju. Já tady třeba vezmu takhle žlutou, ta by mohla být dobře vidět. Tady má, tady si dáte úroveň vašeho štítu na jedničku na začátku, když si to vezmete, to je vlastně vaše obrana a pak tady rozházíte jednotlivý kostičky. Tak, tady máte level, jo, na začátku jste všude dole, pokud, a pak čtyři atributy. Pokud se vám povede uh, vlastně stoupnout všema atributama nahoru, tak automaticky si zvedáte váš level a ty atributy máte následující. Máme tady boj, obranu, alchymie, což vlastně souvisí s lektvarama a tady pak ta poslední, tak to je pro každou tu školu jiná. Tady konkrétně jsou to kouzla a pak ty kouzla jsou tady vlastně dovysvětlený, co dělají. Vidíte, že tady medvěd má pak něco prostě souvisejícího s brněním, tu schopnost. Kočka tam pak má rychlost a tak dále. No, tak, a teď ty atributy uh, slouží zejména, zejména, vidíte, stejně jsem si do toho drknul a vyskočil, no, takže se tady říkám, že, že mám rád ty prohlubně, ale pak si stejně, ne, to je sranda. Uh, ty atributy slouží vlastně zejména k boji, jo. Boj, nebo souboji, jo, ale ten kombat, ten boj, tak ten vlastně slouží k tomu, kolik si vlastně můžeme na konci jednoho toho kola fajtu e, dobrat karet, protože všechno se tady bude, nebo většina věcí se tady bude řídit kartama, karty si tak ještě ukážeme. Pak tohle je vlastně naše obrana, úroveň štítů. to vlastně, který životy vy můžete pojmout, nebo zranění, který vám udělají, tak to pojmou vaše štíty až do nuly, pak musíte odhazovat karty a alchymie vlastně určuje, kolik vy můžete v tom daném kole použít lektvaru. Lektvary zase vám, vám přinášejí nějaké prostě schopnosti do toho boje. A ta poslední teda je specifická, jak jsme si říkali. Tohle to tady máme zhruba vysvětlený. Tyhle ty čtyři atributy, kdy jak fungují. Pak tady máme tyhle ty dvě věci. A docela další hezká věc, že když budete hrát ve více hráčích, tak vy si můžete vsadit, jo, když spolu bojují dva zaklínači, tak vy nebojující si si můžete vsadit, který z nich vyhraje. Jo, takže prostě vezmete minci, což je teda, nebo respektive zlatý, což je teda platidlo v této té hře, za to, za to si kupujete prostě nějaké vaše další schopnosti. Ale e, můžete si vsadit, vsadíte si buď na útočníka nebo na obránce. Teď mi to uteklo. Tak, dáte to tam a když prostě vyhraje, e, tak získáte vlastně tolik mincí, kolik vlastně odpovídá kolik by vás dostal on podle toho, jak je vysoko tady na tom, tady na tom těch trofejí. Tak, to je víceméně všechno na té hráčské desce. Jsem si, si, pak, vlastně dáte balíček, se kterým, se kterým vlastně budete začínat a který si vlastně budete vylepšovat, protože to je deck building. Vy máte základní balíček a pak si tady dokupujete z nabídky karet lepší karty a tím ho rozšiřujete. A pak je tady další věc, možná, tak já tohle takhle vindám. Z druhé strany jsou tady takhle výřezy. Dva. A vy právě ano, jako hráč, teďka si najdu ty přesné karty, tady máte svoje karty trofejí, ale vám samotného jsou k ničemu a vy si je právě uh, zasunete semhlec a jakmile s váma někdo svede boj, a vyhraje vámi, tak mu právě dáte tuhle tu kartu trofé, pokud teda to budou mezi sebou zaklinači. A on ji otočí, tady má nějaký flavor text, škole Griffina, ale, zajímá, ale zajímá ho tady ten spodek. A všechny vlastně tyhle ty karty, který prostě získá z těch trofej, tak si zasune takhle pod a bude vlastně využívat jenom tuhle tu schopnost, která mu bude něco přidávat. Jo, tady do toho výřezu. Takže pak si sem budete dávat i karty těch monster a tak dále. Takže takhle fungují hráčské desky. Tak, já tady mám vlastně hráčskou desku od a tak, jak jsme si říkali, každý má ty svoje trofeje. Ty karty těch trofejí se používá tolik, kolik vlastně je proti hráčů. Jo, protože on může získat jenom jednu, ten text, je tam pro tu danou školu vždycky stejný, takže když hrajete prostě ve dvou, ve třech, tak asi nemá smysl mít všechny čtyři karty, tak si tam dáte prostě ten, když budete na ve třech, tak si tam dáte dvě karty. Tak, a pak tady máte základní balíček akčních karet. Čtěte si ty grafiky těch karet. Ta je. Arpaudu nádherná. A ještě, aby ne, když e, vlastně na tom zaklínači pracuje CD projekt Red, že ano. Jo, jak ty texty, tak ta grafika, to je fakt úžasná a vidíte, že to prostě je lehce stylizace té hry. Tak, k čemu nám slouží ty karty? Jednak nám slouží k boji. Boj je tady řešen velmi zajímavě, kdy vy když jdete ať už s monstrem nebo se zaklínačem do boje, tak vykládáte karty postupně. Z toho, co máte v ruce. A snaží se, se, snažíte se z toho poschát kombo. Tohle se počítá jako jedno zranění. Pak tady máme, teď to nemůžu najít, štíty, ty máte zase do, do obrany. A pak tady máte tady ty symboly, ty vlastně na dobrání karet. No a všimněte si, že tady máme nějakou barvu, nějakou značku a vy se snažíte ty karty propojovat a tím tvořit komba. Jo, takže když tady máte tenhle ten výřez fialový, tak ho můžete spojit tady s tou fialovou kartou. Tady pak vlastně další propojení není, tak to nezapojím, ale třeba teď to tady najdu. Jo, prostě tady tímhle tím způsobem to větvíte. A pak se to sečte všechno dohromady, jak obraná, tak zranění a vlastně dobrání karet, který si pak dobíráte do dalšího toho souboje. to je teda balíček deseti karet, který máte všichni do začátku stejný a s tím prostě pokryt, začínají všichni zaklinači. Vy si pak postupně kupujete tu nabídku. No a pak se přesuníme k samotnému hernímu plánu. Herní plán máme rozdělen takhle do tří sektorů. Vidíte, že tady je jednička, dvojka, trojka a takhle vlastně je i rozdělen tah každého hráče. Nejdřív váš tah bude první fází a to bude všechno, co se bude odehrávat tady na herním plánu. Ten herní plán je rozdělen do několika známých lokací, které jsou propojené vzájemně cestami, mezi kterými vlastně budete cestovat a v každé ty lokaci eventuálně budete moct vykonat nějakou akci, nebo když tam bude nějaký monstrum, tak s ním budete moct svíst boj, eventuálně tady budete moct vlastně hrát e, nějaký prostě příběhové karty a nebo své zprávy souboj se zaklinačem a nebo hrát právě kostkovej Pokr. Ale tedy na začátku začínáte s tím zaklinačem. Teď jsem nevybral toho správného. Podle toho, z jaký školy jste. Pokud teda jsem si vybral zmy, tak tady mám značku zmy a začínám tady. A ještě takhle to vodálím, aby bylo vlastně vidět. A mimo jiné se ty karty kromě boje používají k cestování. Cestování máte tady vlevo dole značku, a to značí vlastně typ terénu, kam vlastně vy můžete cestovat. Všimněte si, že kromě tady názvu dané lokace, máte jednak tu akci, kterou tam můžete vykonat. Všechny ty lokace jsou odčíslované, ale máte tady i typ terénu. Jo, máme tady hory, lesy a takhle vodu. To nám vlastně odkazuje i na to, kde ty monstra vlastně se objevějí. A všimněte si, že tady mám dvě hory, takže když jsem si dobral tyhle ty dvě karty, tak bych mohl jít dohor. Nebo bych mohl odhodit obě dvě ty karty a počítalo by se to jako jakýkoliv symbol a mohl bych jít kam chci. A nebo kdybych měl, jakože na začátku mám počáteční zlatý, tak můžu vzít kartu a dvě zlatý a mohl bych taky cestovat. Ale nicméně funguje to prostě pro cestování, takže karty jsou na boj a na cestování. Cestovat tady budete velmi často, protože Prostě budete chtít vykonávat ty jednotlivé akce těch, těch lokací. Tak, a jak teda probíhá první fáze? Můžete se pohnout a vykonat akce. A nebo můžete hrát pokr, kostkovej, podle toho, kde to je vyobrazený. Tady máte symbol kostek, tak tady byste třeba mohli zahrát pokr. Možná by to mohlo být i tady dole. Takže kdybyste došli sem, tak tady můžete zahrát taky. anebo si zahrát prostě se zaklínačem, pokud by tam byl, on to musí přijmout. A je to vlastně další způsob, jak získávat zlatý, protože když je porazíte, ať už teda ty lidi, který vlastně, za kterým bude hrát ta hra, anebo něho zaklínače, tak prostě získáváte ty zlatý. Takže řekněme, že prostě bych odhodil tuhle tu kartu a mohl bych odcestovat sem, jde mi to na odhazovací balíček, tam bych mohl vykonat akce, tady bych si třeba tady bych si mohl vzít jeden lektvar lektvary máme tady bolíček lektvarů vezmete si lektvar a přináší vám tento lektvar nějaký efekt klidně se vlastně můžeme takhle mrknout co tam zhruba je vždycky vám to můžu vás to i nějakým způsobem něco jako třeba sebrat ale ale vždycky vás to něčím jako posílí, vylepší. Jo, to, co si prostě pod lektvarem představíte, tak toto vlastně, jo, takže získáváte lektvarů, ale už jsme si řekli, jak máte vysoko tu alchymii, tak vlastně tak vysok, tolik lektvarů můžete eventuálně v boji použít, jo. Takže to bylo cestování, vykonávání akcí, le, tady konkrétně teda lektvarů, a pak, kdybychom teda došli sem, tak bychom mohli zahrát kostkový pokr. Kostky jsou tady, tady v té předprodukční variantě tyhle. Ty, nevím, jestli takhle budou vypadat, nebo budou vypadat trošičku jinak, ale prostě každý, každá strana má se do kostek, hodí se a prostě se snažíte sestavovat prostě dvojičky, trojíčky, postupky a tak dále. Můžete i jednou přehodit. Jo? Tady máme jedna, dva, 3, 4, tak třeba bych přehodil tuhle, když by tam byla pětka, tak bych měl prostě krásnou postupku. Tady máme jednu dvojici a asi nic jiného tady nevymyslím. Tak řekněme, že třeba bych přehodil tyhle ty dvě. 1, 2, 3, 4, tak tady to dopadlo taky jako velmi podobně, že pak jsem tu pak jsem, to, uh, pak jsem to prostě jako nepřehodil a každopádně prostě jako v pokruju. Vyšší vyhrává, ten, kdo vyhrává, tak si bere ty mince. U toho nemá smysl asi se zlouhavě zastavovat. No a to je všechno víceméně, co se týká té tý první fáze, což máme označení tady. Potom se hráč přesouvá do fáze druhé a tam buď může bojovat, nebo meditovat, nebo objevovat. Bojovat tady, jak už jsme si řekli, může s daným monstrem, a nebo teda s jiným zaklínačem, jak už jsem zmínil na začátku. Pokud budeme v lokaci s monstrem, což, což tady cintře jsme, tak prostě vezmeme tohleto monstrum na souboj. A jednak tady nějaká schopnost, kterou má to monstrum, jednak tady úroveň, máme jednu úroveň, druhou úroveň a třetí úroveň, což reprezentují tyhle ty Postupně, jak prostě zabijíte uh, ty monstra ni nižší úrovně, tak se dostáváte na vyšší a vyšší vrstě uh, obtížnost. To je jasný, ty, pak, ty vyšší monstra pak mají víc životů samozřejmě. Ale pak zase přinášejí nějaký odměny, když je zabijete lepší. Tady je teda nějaký specifikum a tady jsou jeho životy. A vy vezmete balíček tady těch jako monster řekněme zranění, který vám udělej. Vezmete tolik karet, kolik právě on tam má to číslo, takže prostě byste vzali 11 karet a tohle je balíček jeho životu. No a vy mu dáte zranění, on vám dá zranění a takhle dokola. Do a vlastně váš balíček je balíček váš, vašich životů a tohle je balíček jeho životu. Který z balíčků první dojde, tak vlastně ta strana vyhrává. Pak ještě může být ta varianta, že prostě vy ho zaženete, že ještě vám zbývá nějaký životy, karty. Nemusí být balíček na stole, můžou to být i karty v ruce, ale musíte prostě nějaký karty mít buď v ruce, anebo tady dobírák nesmí všechno navodhazovat. Může být teda ta varianta, že tady bude jedna nebo nula karet v tom balíčku. A vy jste ho teda zahnali, že jste to jako prostě jako zremizovali tím pádem to ještě jako varianta je jako třetí, jakože a jedna strana nevyhne nebo neprohne. No a tyhle ty karty určou, co se vám právě stane a to, když budete hrát více hráčích, tak budou určovat vaši protihráči, protože tady je buď, že vás ta potvora kousne, a nebo teďka na vás zautočí, ne, tohle je kousnutí a tohle teďka si nejsem jistý na ten název, ale to je víceméně, to je víceméně teďka jedno, prostě tyhle ty dva symboly a vaši soupeři určej, jestli se vám stane to, či ono, jo, ale nes, dopředu to nevědí a řeknou, stane se vám kousnutí, takže se to otočí a vyřeší se kousnutí. Jo, prostě dostanete tři zranění, kdyby řekli tohle, tak se vám stanou dvě zranění. Nebo, ale můžou tam být i varianty, že, vám, že to nejsou přímý zraní, které teda souvisejí tady s vašema štítama, ale budou tam třeba nějaký texty, uh, já nevím, něco si odstráň podle úrovně, něco si s, o něco přijdeš, něco si sníš a tak dále. Jo, nemusí to být úplně čistě jako přímo jenom zraní. Jo, to právě záleží na tom a je to prostě o náhodě, který zrovna co z toho vybere. Takže Takhle funguje boj. No a když nebojete s tím monstrem, tak budete mezi sebou zaklinače a to máte prostě každý svůj balíček, tak jak jsme si říkali. A pokud teda to monstrum porazíte, tak si vezmete kartu, otočíte ji, a tady zase máte nějaký hezký flavor text k tomu danému monstru a pak vlastně efekt, který vlastně získáte, jak už jsme si ukázali předtím, zasunete to tady dolů ten efekt budete využívat. Stoupnete tady na stupnici trofejí. A to je vlastně všechno. Vypadá to jednoduše, ale než se na nějaký monstrum vrhnete, tak e, musíte být docela vylepšený, protože chcete si tady trošku zvednout ty atributy, e, dokoupit si nějaký karty, protože 11 života je docela poměrně dost, protože když se pohledáte na ty karty, tak mu třeba, když to nezapojíte, tak mu dáte jako jedno zranění v tom kolá, ty kola se furt prostě opakou. dokud prostě ta daná strana e, prostě neumře. Jo, nemůže, nemůžete tady umřít úplně, ale a nějakým způsobem se prostě jako unavíte, unavíte se po každý potom souboj. Tak, e, jak už jsme si řekli, může být teda souboj, Můžete meditovat, tu meditaci už jsem vysvětloval na začátku, prostě zvednete se úplně na nějakém atributu nahoře, tady vás to přidá, nemůžete díky tomu vyhrát. Jo. A nemůže to být jako ta poslední, jako poslední bod, toho meditace tak, abyste zavřeli hru. Pak tady máme teda objevování a tady už máme nějaký texty a příběhy a tak dále. Daný lokaci, ty lokace nejsou jako, ty se úplně přímo nevážou k těma kartama, takže když, když budete stát tady, tak si prostě vezmete tady odsaď kartu, ale kdybyste stáli tady, tak si taky jako vezmete kartu. Jo, nejsou to přímo pojmeno, pojmenované ty lokace. Nicméně vy si sami určíte, jestli budete vlastně objevovat ve městě, což značí tyhle ty karty, anebo v okolí v divočině. Jo, to si můžete vybrat. Pak tady máme ještě karty, které jsou očíslované. A to vám třeba řekne, tahle ta leta karta, vem si kartu 32, tak si ji vezmete a buď tam dostanete, prostě já to můžu ukázat, buď tam dostanete nějaký pokračující příběh, který když splníte, tak dostanete nějakou odměnu. Nebo jsou tam Třeba nějaký konkrétní vybavení, který můžete mít. Jo, ty příběhové karty tady úplně, ty odšišové karty tady úplně nechci ukazovat, protože e, ono je to lepší jako nevědět, že jo? protože chce si to prostě jako e, nevědomky prostě projít sám. Každopádně, jak už jsem říkal, vy si vyberete, budu objevovat ve městě nebo v divočině, vezmete kartu a nečtete to vy, ale čtete to vlastně váš protihráč, přečte vám tohleto a pak vám přečte buď A nebo B variantu. Vy si vyberete, nevíte, co vás čeká, řeknete Ačko, on vám to přečte a vlastně vyřešíte tu situaci. Nějak vám, buď vám to dá zraní, nebo něco vám to přidá, ubere a tak dále. Takže to byla druhá fáze, boj s monstry, objevování, meditace. A poslední fáze už je vlastně jenom nákup karet. Jo, máme tady Vlastně karty, tady je cena, jo, tohle je za nulu, a vlastně platíte kartami v ruce, takže za nulu si můžete koupit v pohodě. Pak je tady sleva minus jedna, a tady je zase naopak ty počáteční plus jedna. Jo, kdyby tady byla karta, vidíte, že tady je jednička, jednička k tomu, takže tohle za to musíte odhodit dvě karty z ruky, abyste si to mohli koupit. Řekněme, že jste si koupili tuhle tu kartu za jedna, přidáte si ji na ruku se šoupnete nabídko a doplníte a takhle se postupně dostáváte k lepším a lepším kartám. Tady už je cena poněkud větší, Korte ještě stouplou s jedničkou navíc, a všimněte si, že vám to přidává nějaké štíty a zranění doboje navíc. Tak, no a to je víceméně všechno. Tímhletím, tímhletím, způsobem, tímhletím způsobem takhle probíhají ty kola, dokud některý zaklinačů nevyhraje. Tady teda, to jsme si řekli, ty lektvary, tady jsou vlastně trofé podle toho atributu, tady jsou ty úrovně kostky, pak tady máme vlastně typy terénu, to si vlastně líznete, kde se má objevit to daný monstrum, vidíte, že tam je číslo i název té lokace, tak to dáte na mapu, doberete tam monstrum, tady máme balíček monster, můžete mrknout, jaký tam teda, jaký tam budou, tohle to jsou první úrovně, Jo, po prvních jsou vlastně prostě jako druhý. A pak tam máme zkrátka třetí úroveň. Jo, ta grafika je opravdu nádherná, moc se mi to líbí. Doufám, že, nebo asi předpokládám, že takhle nějak to bude vypadat, že už moc do, do toho se asi zasahovat nebude v tuhle tu chvíli. Ale otázka, co se tam třeba jako ještě přidá, jestli ty figurky tam budou, Uh, jako i v té retailové verzi nebo to bude řešení tady těma žetonama mě to asi tak nějak jako nevadí to s tím, jsem v pohodě s oběma variantama no a to je víceméně všechno co bych mohl zatím k zaklinači starý svět říct já vám děkuji, že jste se koukali můžete mi dát odběr, koment, like a zase u nějakého jiného videa mějte se hezky a čau